Je podle mě Riven hard. Ty vole, víš, že si myslím, že jo, když nemá skoušoty. Jako hrát Riven fakt dobře, je podle mě docela těžký. A jestli tam zase bude nějaký keserin, tak budeme hrát vole s 30-minutovým dynamitem na stole, jako. Co mi úplně nechce. Jaký rady, abych byl za Irelku dobrý jako The Shy? Hraj to jak on, to je jednoduchý. Proč mi furt banujou Yumi? Protože je to vole stvoření satana, kurva. To kočka, stvoření satanovo. Že vraj Kasserin je hard counter na Zui, jako ten matchup hrá, právě mením Kasserina a proti Zui se mi nějak nedaří. To ani nebude z začátku. Z začátku ona ničí tebe. Já jsem to dost pokazil z začátku, proto jsem nevyhrával tolik, kolik bych měl. Ale jinak proti Zui z začátku prohráváš, ona tě poukuje a prudí, proto je důležitý hrát Fleet Footwork a Doran Shield. A jakmile budeš mít 3 itemy, tak už nemůže proti tobě nic udělat. Zvláště když máš v týmu Tahm Kench'e a budeš mít Zoniu. Takže i když tě náhodou někde v team fightu trefí bublinou, tak tě sní Tahm Kench. Ne. Potom skočíš dopředu, dáváš prostě damage, furt seš na sidelince, ona tě nemůže matchovat, 1v1 prohrává, rychleji rotuješ do fightu, ona nemůže hrát teleport a tak dále. Jo, ty vlastně celý ten kit, který máš, tak je proti ní hrozně dobrý. A máš od určité minuty hry, ne z začátku. A taky důležitý je, že jo, že ty máš způsob, máš gap closer, to znamená, máš vždycky způsob, jak se zoují bojovat na blízko. Ona potřebuje bojovat na dálku. Tvoje peníze budou použity na nákup nesmyslných. Takže si mám vzdat early gameu a fajtit ní do power spikeu. Ano, měl bys, ideálně. Ahoj. Velesov, děkuji ti moc za giftnutý sub pro Michelku a Michelku mezi náma vítá. Michelko, tohle subu si musíš extrémně vážit, ale fakt giganticky vážit, protože jsi asi jediná baba na tomhle streamu, která nedostala sub od Varouška, ale od někoho jinýho. Díky moc. Kdybys nebyl takovej kokot, měl bych tě i docela rád. Varoušku, nemudruj, vole. Holkám se to nelíbí, když chlap mudruje. Celá tvoje snaha o vybudování tvého, vole, Kasanovy imidže bude do kopru. Tak s takovou si tě přestanou představovat všechny jako, vole, nagelovanýho frajírka v kabrioletu, vole. A to samozřejmě nechceš. Varoušek je typický přítel z romantické rodinné komedie. Ne, z amerického, vole, romantického filmu, takhle, ne komedie. Fuck! Tak to jsem posral. Tohle bude giganticky drahý. To jsem, měl jsem mu dát kvěčko a jít dál normálně. Tohle mohl být red buff. Ježiš, tohle byl kill pro názoši. Tohle byl kill, dobrý teleport od té Rivena, já to pojebal. Proč umíme soupeře, máme double CS, ale tohle mě fakt štve, tyjo. Tohle to si budu asi vyčítat dlouho. Už má 6, ale myslím si, že to pro ní znamená něco velkýho teda. Nabídnu si, děkuji. Jsem musel flashnout, já bych to přežil, kdybych neflashoval, ale problém by byl potom tom, kdybych chtěl zůstat pro ty miniony. No, bude hnedka roamovat, já docela nejdřív pro Gunblade, ať ten item mám dokončený dřív než ona. Ona asi půjde pro pláty, anebo roamovat na bot. Vzhledem k tomu, že je to Katarina, tak chce roamovat, ale jelikož nemá co ganknout, možná jedině top lane. Tak, jdeme to freezovat a uvidíme, co udělá. A doufám, že nesebere nikde žádný milion killů a ještě nemám teda Ignite, což mě trošku bude vždycky štvát. Okay. Vem, co dělala? Já může doběhnout Graves a i botlinka, takže i toplinka. Takže já to musím stáhnout a nemůžu brát pláty žádný. Protože nevidíme vůbec nikoho a oni můžou mít on the hunt a nevím co všechno, že jo, a dočísovat mě. Tak, Katarina má 0-2-0 a polovinu CS. To je většinou takový standardní zahájení proti. Tak by to mělo vypadat i proti Kasserinovi. Katarina sice neprohrává tolik tradeů v early game, ale Akali je do ní v early docela dobrá a hlavně to nehrála úplně správně. Teďka jde o to, jestli se nafítí na jiných linkách nebo ne. Věděli jste, že ta Katarina tam jde, že jo? Zase nebyl nejmenší důvod na ní prostě zemřít na tom botu. A jste na ní zemřou, jo, ale já prostě freezuju tu linku, já nebudu roamovat vole s Akali teďka, když můžu ničit soupeře se týče jako goldu. Já prostě musím jít roamovat, oni jim nestačí, že vyhrajeme na strategickou hru. Nice, já jdu rychle zpátky, já jsem to měl freeznutý. Co málo jsem na tom ztratil, ale... Fuck! Já to myslím. My god. To zkusíme s tím, že když potkáme Graves, tak ho zabiju. My prostě hraju přes botlane, jo, takže... Třeba vyhodnotit, kdy to má cenu a kdy ne. Okay. Jsme giganticky feedlí, takže pro nás je to úplně super.
penetrační botičky a zase hra, kde bude muset koupit Morello, a to z toho důvodu, že mají spoustu sustainu a healingu. Teďka už mám level 11 ultimate, což znamená cooldown na 80 vteřin. Mě vytváří prostor pro to, abych dával play častějc a nebezpečnější než předtím. Nechali se samozřejmě zase loupě pozabíjet. Hello there. Kurva. Fuck, jsem to zahrál špatně, to Ečko mělo jít do lulu, já jsem je tam mohl zabít oba dva. Gigantická chyba ode mě. A škoda, že ta botlane prostě není úplně moc clever, no. Oni věděli, co se děje, věděli, že tam jde ta Katarína, věděli, že na ní umřou a z té tam stanou, i když ji celou dobu vidí, stávají pingy. Nerespektujou to, nemusí bránit věž, jako jo. Ono je sice strašně statečný bránit věž, ale když tu věž stejně ztratíš a ještě u toho dvakrát zemřeš, tak to není zas tak dobrý, víš? Ale lepší tu věž třeba pustit a být naživu. A takže ta Katarina, která měla 0,4 nebo kolik a byla totálně v hovnek, tak má samozřejmě 4 killy z botlinky, přesně jak jsem říkal, že o tom v podstatě ta hra z velké části bude. Zničíme Katarinu v early game a pak budeme vyčkávat, jak moc to posede naše botlane a jak moc killů jí odevzdá zadarmo. A na základě toho se pak budeme odrážet dál. Zatím to vypadá, že to posedou fakt hodně a že killů mají v plánu jí dát fakt hodně, ale to ještě neznamená, že pak nebudeme mít utilitu, protože oba dva mají hrozně moc stunu, takže ji máme jak zastavit, i když ji napídí. Ale vidíte, že vám tady vole věštím budoucnost. Máme 4 summoner spely z Dalia a jsem se tam nechal trošku nabejtit od té Lulu, ale upřímně, oni by mě donali stejně, jestli mi nadbíjali takhle, jak mi nadbíjali, jsem neměl cooldowny na to, abych utek, ale nemusel jsem tam úplně takhle zůstávat. True. Dobrý, koupíme asi Fearish Corex, protože já dám, že na Morello ještě mít nebudu, ale Morello celý potřebuji dostavit až po chvíli, nepotřebuji ho hned. A to fakt, on staví otrk. Ten Darius tě řádně chtěl, no ne asi, teď tam byl free shutdown, že jo. Já myslím, že jsem furt silnější než ta Katarína. Přestože dostala tolika goldů zadáčo, tak myslím si, že furt by to neměl být velký problém. Já mě jde mečovat Darius, to musíme zabít. Já nevím, jestli jsem schopný ho zabít. Má level 14. Já to zkusím, ale bez pochyby. To si ze mě děláš prdel, ale! To si ze mě děláš prdel! On přežije? Holy fuck! Mně uteče 700 goldů s jedním životem! Mně uteče 700 goldů s jedním životem, vole! Jo, kámo! League of Legends, vole! League of Legends! Já miluju tuhle frustrující hru, ty vole! Tady táhneš prdel, vole, snažíš se to zachránit a když obehráš přefíděnýho top lanera, tak vole ti uteče s jedním životem a ty si chceš vyrvat hlavu a napíchnout je na cool. Proč stojíš v tom kruhu, ty vole? No, jsem v hajzlu. Kurva, už jsem měl stealth, pánové. Čo chýbalo iba milimetre. Fakt těžká hra tohle, ale... Come on, stop it. Co to mám za opičí land tady, vole? Co to je za zoologickou? Ta Diamond 2 je takový meme elo, že to není možný, ty vole. To je... Ty pičo, já prostě...
A to posral a jde o kvéčko. Já jsem z této neměl jak zahrát asi jinak. A Devin nemá damage, nemá 3 itemy, že jo, ve 30. minutě a nic nedělá. Jsem měl zahrát jinak, ale naflešoval mě enemy marksman, aby mě zabil. Má žízivá otázka, jestli mám radši pivo nebo víno. Hele, určitě pivo, ale víno si hrozně rád dávám na relaxík. Kam jde ta nami? Proč jdeš nakupovat do báze? Ty vole, my teď můžeme fightit? Ne, moje Sonya, I bet. Ok, jestli tady vyběhne Darius, tak jsme v kundě. Vidí, no, jsme dohráli právě. Nedalo se nic, pánové. Sever carry? Tak jako joj, ne jo, ona dala carry, ale je to late game marksman, ona musí dát carry,